já se tady ještě pěkně usadím. No a pomalu se vydáme na prohlídku. Tady jsme zase sklidili. Tady ty kopce slámy, to tady nás tady čeká na zpracování. No, takže já bych vás pozdravil, všichni vás zase vítám u sledování. Zdravím farmáře, farmářky a všichni náhodní kolejdoucí. No, kombajn jsme pěkně zaprasili. No, takže tady to pole, to tady je pak potřeba na něm práce. No, ale my se podíváme, co jsme zde udělali. Jo, to je náš sazeč brambor. Ten teď nebudeme potřebovat aktuálně, ale necháme ho tady. Protože přátelé, brambory jsou na poli připravený ke sklizni. A ne pole ledajaké, pole veliké, to jak jsme založili. Ale pohnojeno, no, 50%. Nebyl čas ho znova přestříkat, ale i tak si myslím, že nám dá dost. Den se klube, takže se podíváme, kde máme techniku. Jo, tady jsme řezali pařezy, káceli dřevo, jasně, to ne. Co my tady jsme něco kultivovali? Ne, tady jsme asi předpářili pole. Jo. Tady čekáš na co? Na slámu. Jistě, ukáž. Nasyp tam seno. Kravičkám bude potřeba. Já to rovnou odvezu. Ouky jedny nenažraný. No. A jinak vidíte, vzali jsme nájemníky. Vzali jsme nájemníky. Virtuální naštěstí teda. Zabydleli se nám hned kousek od farmy, přijeli karavanama. No, takže nějaký. Ale platí nám nájem, jo, platí nám nájem. Takže nebude to zadarmo, jo, že by se nám tady roztahovali a chtěli dávky. Naopak, platí nám, takže je to dobrý. Doufám, že platí. Něco tam přiskakuje, tak snad je to ono. Tak, hele, rozsvíci, by si tady trefil, aby si nenajel přímo, až si nějakou kravku nepřejel. Je, tady mají bordel. No, ale muset to pak ještě to, ale krmení chtěj. Tak, vezmete si všechno, nebo ne? Já už ani nevím, kolik toho si žrali potvory zase. No. Čeče, jsou nenažraný holky jedny. No doufám, že to bude vidět na mlíku. Byla výborná cena mlíka, byla v ní poptávka, byla přímo špička. Takže jsme ho prodali skoro všechno. Já jak jsem jel teď na rychlej čas, tak toto. To se jim tady líbilo, mají všechno, produktivita nula. Není to tím, že jsem jich pár přikoupil, asi jo, mlíko 13. No, ovečky, ale ty jedou. No, tady se jim moc nechce koukat. Všechno se jim doplnil, dokoupil, no, čistotu mají tam špínu trošku. No. A tak budeme se koupit to košťátko a to tam poklidit, no. Ačkej, já se podívám, kde to vlastně, jestli je to nějak tady v různé, ukáž. Hand tool. Takhle. To bude doma. Ukáž. No. Vlastně. V obchodě, to není na to, že by nám to tady skočilo do ruky. Nechcej. Ukáž stonky, sekera. Pak že je v obchodě, jo. No.
Ale ja se tam podívám po obchodě, no. To jsem teda myslel, že to bude něco. Není. Ale taky ne. Portuj. Portuj. Tak, jdeme se podívat na ten zázrak, kupuj věci. Na to neklidný koště. No. Já mám. Je ono. Jo. No, to používá, sakra. Ukáž. Kdo ví? Kdo ví, co se s tím dělá? 50 kilový koště. Jo, to se věc. Ale to já dám na auto. To si odvezeme domů. To si odvezeme domů autem asi. To s ním je poběžím celou cestu. No, ještě tak. Ještě bych ho ztratil, pojď. Asi. Tak, pojď se pořádně. Ona se před sebou jak vzácnost, člověč. No. Tak to tady připneme. No to si vymýšlím o roviny, chlapka. Chtěl jsem jim tady uklidit, tak co, jdu si tady nějak. Co? Ale, nesnad jo. Tak. Šup. Tam. Máme ho přikurtovaný, doufám. Tak jedeme domů. Jedu ho vyzkoušet. Jedu ho vyzkoušet. Ale. Tady jsou vlny teda. Tady je to jak na Sahaře. Tak. Jedem jako s medem. Med bych chtěl taky pěstovat, ale musel bych na to udělat nějaký přístřešek. Koukal jsem, že je to z několika věcí. Vypadá to zajímavě. Ale nevím, jestli je to pro mě, protože už tu zábavy mám zatím dost, ale tak proč ne. Tak, vylez. Vidíme, jestli to něco bude dělat. To bylo. Ty ne, ty tam drž. Tady, joj. Tady bylo co. Jde tady, no. O. Čověče. Funguje. No. Svíci, jak to podívíš. Ježi, kam nám uteklo koště? No. Nemá rádo překážky. Co tady ne? Tady je to v pořádku. Ukáž. 62%. No ale produktivita 96%. A jo, tak hele. Zůstaň tady a pracuj. Tak jsme jim to trošku
Vyčistili, no, hele, víc po mně chtít nemůžou, jako já mám jinou práci. Tak. Víte, že jo, mají dobrý, tak jdeme se podívat ti dále. Jsme tady, to je potřebujeme, jo. Tady. Tady doplníme vodu. Naperím to tam. Ojej, ty teda chlapce. No. Pojíme. A náš svapovací trik. Mám tu hlubý terén, no. Ale jak jsem si to vymodeloval, nebo spíš nevymodeloval, ale to čtyma kolama taky, jo, jinak tady můžeš jezdit tam a zpátky, jak ty ženský před obchodem, ale nepohne kolama, ale jezdí tam a zpátky, jo, když se to nic nedělá, no, tak ale, no, bude lepší, ne, trošku, tak, jak říkám, já jsem taky levej, jo, na tu coubání, ale čím se, no, čím se, tak dobrý, doplněno. Tak, tady jsme si naložili trošku tý mrvy. Já jsem si to minule poplet celý a myslel jsem, že to má autoloud, že to půjde. No a konec jsem zjistil, že to žádný autoloud nemá, že to klasicky tady nabereme strojem a naházíme to do toho. Druhá varianta je nasypat si tu mrvu do sila a pak to přesejpat, ale takhle jinak je to jednoduchý, takže ty teď nikam nepojedeš, protože pole nemáme žádný osetí, ale jenom nám tady odjede. No počkej, tam ne, tam sebou točí stroje a zůstaň kde seš. Co jsme chtěli tady my, jo, tady máme rozjet to jakože do orat, protože on tady záhadně furt to pole, jak mám tam ten předěl zelený, tak on přestane pracovat na půlce a nedělá prostě. Takže já musím vždycky znova zaúkolovat. Tak to my jsme tady. Jo, my jsme sázeli. A je, ty jsi zase sázel najdivně. Takže máme jenom půl pole osetýho, no. Nic, co se dá dělat. Vápno, vápni, počkej, jde potřeba vápni. No. Podíváme se na to. Tak. Yeah, zorát, vápnit, no bude tam potřeba vápnit, vidíš to? No, je, já jsem vám tady ukázal to překvapení, tam totiž bude cukrová, nebo ne, bavlna, kurňa, cukrovou pstinu chci až nikdy cítit, až nikdy až. Tak bych to rád vyzkoušel, takže to je zoraný, nic tam asi není. Ale tak já tam zajedu, ať to tam povápní, no. Tak doufejme. Doufejme teda jako, že bude úspěšnější práci, než ten jeho kolega. No. Oni dělají ale tak na půl, jako se spíš té práci vyhybají, mi přijde. No, ale tenhle, no hele, on tady nezboral ten pruh, je. A přitom říká práce hotovo. Je rozumí ty pracovníci. No, ale tak tentokrát ho dám asi takhle. No tam cať, pocancať. Tak. Tak to zvápním všechno. Jenom se podíváme, jestli mám vyplý, doplně palivo, to může být. Doplně hnojivo, to dáme vypnout. Jo, už normální hospodaření, normální, reálný čas. Tak, už to. Tak, a pracuj. A koupili jsme ti vápna, ale tak ať to jede. Jo, tak tady.
Tady jsem pořídil skleníky, jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Nějaký něco na rajčata, něco na ty, na saláty. Takže prej tam budeme, lejt vodu a tu a ježišmarja. No. Tak co bude? No, to opačí, jsi šikovný. No, vidíš to, hele. Naper to tam, když tak ještě pro vodu coubnem. Dobrý, jo. Tak to to moc nechce. Tak to ještě vystačí tady na kolegu. To tady. Dobré. Ja. Každý mu dáme příspěvek. Jo, úroveň naplní vodou 100%. No, se mi líbí takovýhle věci. Tak, vody dost, vlastně. Já tam teda vodu doplním. Ježišmarja, už jsem se rozjel a nerozlídnu. No, jsem opatrně. Opatrně na to. Musíš tady. Počkej, jo, tady taky. Ne, to by nám dělalo něco jiného, kouka. Bychom si přehodili. Aj. Tam ne. Takhle musíme. A takhle, ale si dělám takový trik, jo. Z hydrantu nabereme vodu. Slyšel jsem, že ve farmingu 22 se za vodu platí, no tak to teda bude nemilý, tam asi tohle nebudeme provozovat. No uvidíme, třeba jsou nějaké alternativní možnosti. Tak, z hydrantu nabereme vodu. Dáme kravkám. No, vydá. Ale už bučej, no oni měli i vody málo, potvory jedné. Tak, musí se to obhospodařovat, no dobrý, tak, přehodíme to a už zase čerpáme. Takže, kravičky budou spokojený. Co tam mají oni? Jo, vody mají dost. Takže ještě jenom trápí ta čistota a málo slámy, no ale tak se dá dělat. No, já jsem se chtěl podívat, jaký je vývoj ceny. Počkáme si, až bude ta vysoká poptávka. Počkáme si na to. No. Mě tady furt totiž ta bavlna, jo. Je pěkná cena za tu bavlnu. Ale i za řepku, no jo, ale kdo by tam jezdil. No. Tak. Tady skáčeme. Tak. Já jsem tady. Když jsem koukal do čeho čerpat to mlíko, tak jsem koukal na ty cisterny. No a přátelé, já jsem objevil
Pragovku. Za cenu cisterny mám celou Pragovku i s tím. I s tím. Slyšíte ten zvuk? Mám Pragovku i s tím. I... Tak počkej. Ano. Natáhneme do ní mlíko. No, prodáme ho až potom, ale jako... Super, za mě super. Na cenu cisterny máme oboje, i vůz, i cisterny. Takže je dobrý. Tak počkej, kdy ty vylezeš? Tak se přepneme. Jo, tak tady jsme dokončili sklizeňký řepy. A já teda pojedu na to bramborový pole. Na to naše bramborový. Tak. Šup. Řípu jsem vám neukázal, tak aspoň tu bramboračku. Tak. Tam. No, uvidíme, jak se chytne pracovník. Tady mi to tak jako udělal, neudělal, ale jednou jsem ho nachytal v lese. On coubal a zajel do lesa a už nemohl ven, takže sklízel dobře, ale asi dvakrát se mi ztratil. Ale nevadí, ne, třeba ten les si poradí. No já teď šetřím na tu sklizeň tý bavlny, na ty stroje. To bude podobná pálka jako tady za ten stroj, takže budeme muset ještě jaký 2-3 dny, než na to našetříme, než nám to tady počkej, si nějak málo nedjíždíš, kamaráde. Tož jo, já nevidím na ty kola, tak no, ale vidíme, třeba se chytne. Jestli se nechytne, chytne, brambory jedou, paráda, skáče to tam, to je hlavní. Ne, dřevo my teď nebudeme převážet ani nakládat. Já se k tomu proklikám, chvilku kaosu, vydržte. Tady moje tý techniky moc, ale tak já to rád. Jo, jsme u brambor, jsme, to je ono. Jo, tak mezi tím. Já musím dát do těch skleníků. No tohle to je pěkný stroj, ale jak je člověk zvyklý na ty všechny autoloudy a tohle. Tak tady z toho jsem divoký vždycky. Jako... Nech se s tím člověk naučí trošku. Tak, vzor. Ježišmarja, zvedni to. Tak, posypej to tam, ráda. No, plác to na poprvé. Je to takový malý drak. Budu se koupit větší jíci. Já jsem to původně dal malou, že budu míchat krmení s tím, aby se mi to dobře počítalo po té tisícovce, ale tady zase na ty, tak tady na ty hnojivá, na to bych klidně uživil i větší, no. No jo, on už to má. Ne tak divoce, ztratíš to. No, jsem ještě ne, takový nevohrabanej, no. Tak ještě to vní. Tak, nevím. Ale tak tady už jako něco mají, tak hlavně do těch novejch musíme dát. Do těch novej. Ty jsou jenom na vodě. Tak tam musíme dodat. Ať to vydělává. Ježiš. Bourá bednu. No, sype se to tam, to je hlavní.
je. Tak. No nemám ještě představu, kolik to sežere. Ty skleníky. Když to sežere hodně, tak ani nebudeme to mrvou hnojit, budeme to jenom luftovat do skleníku. Ale uvidíme. A je to bio, je to od kraviček, ale žádný kupovaná chemie. A myslím, že by to mohlo jít na orbit, ne? Jaký skleníky. No, uvidíme. Takhle, jež. No, no, to bude. Nemůže si přisvít. Jo, to má šajnovačku, paráda. Tak to šání tam do toho, paráda. Je. No. No, to... Byl to ku podivu nejlevnější nakladač. A vypadá fajnově a svoji práci dělá, no, akorát... Nech se člověk s tím naučí. To ještě... No, či to přizvodnem. No, no, kolik je úroveň naplnění? No, 30%, já budu muset třikrát ke každý ty pixle. No ty vole. Ale no, zatím se mi vysklízej brambory. To jsem si teda měl koupit větší žíci, kamarádi. Akorát já nevím, jestli tam můžu dát jakoukoliv nebo nějakou určenou. A no, to zjistíme. To zjistíme. Tak. Šup. Tak to tam. Tak, vedni to. No. O, ještě jsem je neudělal daleko, ty skleníky. Já jsem si říkal, že by to mohlo být takhle někde blízko u zdroje. Kydáš. No jo, už to tam, ale. Už to funguje. Tak. Takže koukám ve přímbru, asi dává v tuhle stranu. Jestli to bude nějak žrát moc tý mrvy. Je, bouda. To docela živý, ono se to nezná, ten stroj. Já jsem to nejdřív podceňoval, říkám, to jezdí 26, to ne... No, ale když se má nějaký náklad, tak... Dolu, pojď. Kamaráde. No. Počkej. Tady jezdím vyšší. Jsi nevylel kafe, vole. Ne, takhle kola, takhle. No. Dám ještě táme jednu, táme do toho. No tak jsem dal dvakrát rajčata, dvakrát saláty. Uvidíme, jak to ponese. Jak říkám, no, těch módů je tady tulik, co dělat, jo. Ale tento je takový vesnický, takže myslím, že to sem hodí. To není nic. To bychom museli pohoršovat.
co? Je, zase. Na System Sniperům se dává značku. Neodhadnu. Tak, hnojníky. Tak. Zastavíme. No a přátelé, co jsem objevil? Když jsem zjistil, že naše krávy dělají i močůvku, no tak jsem objevil takovýhle skvostný hovnocůc. Vaše hovna, naše rada. Takže jsme pořídili jsme na to tenhle skvostný lias. Jo, my už máme naplněnou. Škoda, že to není teď kam vylejt. Ale jo, můžeme vlastně. Já to chci vidět. Já chci vidět fakci. Ježiš. Počkej, ale tady máme něco oseto. Aha. Tak to tak si to neukážeme hned. Víte co? Já skočím do kombajna, já to posekám. Je to jeden proužek. Já bych ho poslal tady samostatně, ale kdo ví, kam až by jel a jak by mu to vyšlo. Takže. Hovnocuc. Parádní zase trambost. Parádní škodověnka. Takže máme pragovku, škodovku. Myslím, že máme zastoupený ten český ten. Časem nějakou tu Tatru. No, bude to paráda, no. Ale to by udělalo radost. Já ten slogan znám, ale jsem si říkal, jakože je to bude tady. Dobrý, je to dobrý. Takže. A to. Ježiši, kde ty se co? No to říkám, ty vole. Se normálně zase zbláznil. Tak pracovníků. Pracovník bude propuštěn. Vidíte ho? On prostě z toho pole tamhle nám někam odjel do Traptárie. Ježišmarja. Po jednom řádku vzal roha. Asi chtěl jet na to druhý pole. Tady budeš dělat. To je jak ze psem na vodítku, ty. Tak. A je. Ne, je to tady furt ještě nedoladěný, jo. Tak počkej, to ty. No, ten už dodělává. Tady, jo, my si to teda tady odvezeme domů. Nebo počkej, jaká je cena za tu řepku. No. Cukrová řepa. Ale já si ji nechám radši na cukr. Já si ji nechám. Mám plánu časem pořídit ten cukrovár. To bych jako chtěl. Uvidíme, jestli bude fungovat, jestli je to funkční mod. To nevím, ale rozhodně i prasátka to žerou, takže pořídíme. Teda uskladníme to. Peníze se nám generujou z jiných zdrojů. To máme z těch nájmů a za ty teleskopy. Takže nutně nepotřebujeme. Skleníky teď jsou nově, takže něco ponesou. Takže já myslím, že tu úrodu
To tady hezky můžeme uskladnit. Tak. Zastav, nebo už nevyjedeš. No, naper to tam. Tak, počkáme si, až tamhle ten... Včera bych ho dal. Co on to dělá, ty? On jede normálně někam do Tartárie zase. Je vlastně i trefí z toho pracovníka. No, tak to ne, ty. Pišta hupnángu. Tak on nemůže sklízet tenhle směr, ale tak já ho otočím a... Jakej takový lehce zmatený asi. Tak, hele. Tak, uvidíme, jestli to pochopí, když ho dám takhle. Ne. No. No. Jestli ho se načapám při nekalostem, tak to dodělám sám. Tak co tady? Dejme tomu, že dobrý. Tak, já se ještě tady podívám. Tady jsem to myslím taky dovoral. Ale podívám se pro jistotu. Jo. No, tady je ten hrb. On mi právě ani nezvoraj, ani nechce. Jo, tady jsme vápnili, jasně. Tak já ho nechám tady. Tady mám připravený podvozu. Jsem dělal takový menší polom. Ježišmarja, tak. Zůstaň tady. Ty jsi tady vápnil, tebe s tebou taky popojedem. Až bude ta sajačka. O, tak ani moc nespotřeboval. Dobrý je to. Tak, tady máme takový prodejný bod, ale nevýhoda je, že tam velký valník, co má sklápění, co zvedá, neprojede. Takže je to tak na takový, na osobáček, na malý zásobování, no. Ale je to takový roztomilý, no, je to hezký. Ale no, 4 metry vejška, no. A vykupujou nějaký plodiny, no, ale blbě je to řešený, no. A máme takový dekorativní prodejní ty. No, jde. A si můžeme dát. Dává to nějaký pasivní té. Že by to šlo sebrat. No, tady týře se nepapá, takže já mi to jedno. No, že tady jako máme další prodejní bod, ale jak říkám, je to tak na osobách. No. Tak něco málo se sem dá odvést. Ale no. Moc, no. Tak, klády, no, na kladačem jsem teď nepojedu. Ale ten kombajn, ten, no, zatím jede, zatím funguje. Tak, proklikám se k němu, nebo objevím nějakou neplechu. Je, já jsem chtěl sejít, kurně. Tak, počkej. Tady, ty jsi kde? Jo, tak ty jsi tady, jasně. Takže, ty jsi tady dosel tu, teda, rozklízel tu pšenici, nech tady hlavu. O, vidí, ten ztratil hlavu, chudák. No a jeď tamhle. Ty vole, to máš zaprasený, že ani nevidíš na cestu. No. Tak snad nás nikdo nebude kontrolovat. A kus to tam.
na plný koule, jak se říká. A pěkně, ježiš. No, ta techniku má, je vybavené, co je to. Tak co ten? Ty vole, co dělá? Vidíte ten řepnej vůz, kam jel, ale... No to si dělá kozy, ale... No, takže tohle pole se bude muset normálně dodělat ručně, ale... On tam couvá někam do Ameriky, ale... Tak, ale... Andy dostal padáka, nedá se nic dělat. Ale já potřebuju tu tam... Budeme dělat my, hold, no. Jako vždycky. Jako vždycky. Jako postaru, jako postar. Já nedělám si žádné žerty. Jo, jo. Hned od puberty, tak. A, ty to dáš. Ale já to vlastně nemusím dělat tou kratší stranou, ale můžu tou delší. Takže. Ty vezmi to. Jo, máme to tou delší stranou. Tak je. No to nemám radost, že to teda těm zaměstnancům moc nejde, no. Já nevím, co to chytlo, ale minule jsem ho načapal v lese. Z vrhlíka. No a teď tady ten se rozhodl taky nikam jet do Ameriky, no. A tak to zvládneme sami. No, bramburky se nám pěkně štosujou, paráda. A budou prasátka baculatý. Až je teda pořídíme. Já jsem říkal, že by bylo závhodno nejdřív to teda si všechno pořídit, ty plodiny. A pak teprve ty zvířata. Minule jsem to udělal obráceně s těma krávama. Pak jsem lítal, kde všechno sehnat. Tak, kombajnost, kde si? Teda. Tady jsme tě nechali, no. Tak doufám, že už já, no ty jsi ale zaprasený, ty, no. Tak ale, doděláš to pole a my tě pak za odměnu mošplíchnem. No, večer. Tak, tady si někde nechal hlavu, jo, jo, tam někde vrožky. Je to tady? Nebylo. Erdek, jo, tak asi až tamhle za tímhle, za prádelnou. Jo, už to vidím. Už ji vidím. Pomal, neví do vody. No. Tak. Tady neruš nám tady cizince. Si nám tady nájemníky probudíme. No to jako jinde jezdí sekačky. Tak my tady jezdíme kombajnem. My tady jezdíme kombajnem. Tak. Já to tam. Jeden pruh. Seču. Pak ho zvorám, no a už tam pošlu tadyhle našeho močkaře. Jsem zvědavý, jak to. Jak
To bude to na jednou nebo na dvakrát? No, na dvakrát, je to docela široký. Ježiši, kola toč. Abys nejel na třikrát nakonec. Tak, srovnat. Zoomrem. Tak. A jeden. A jeden, bere ho. Já jak jsem teď furt dělal ty plodiny, co nemají slámu, no to tak vždycky na tom pole ze pšenicí vždycky zapomenu zapnout řádkování, vždycky se rozjedu a říkám, to prdele, není to, není seno, sláma. Takže pak vždycky tam zmatkuju, že tady vždycky to. Tak kukuřice už po druhý. No. Chci pak zkusit ještě pokosit, ještě jí zasadit a zkosit jí zelenou na krmení, na tu řezanku, no. Ale většinou něco dělám, ono mi to mezi tím dozraje. A říkám, no tak hold, sklidíme ji zase klasicky. Ale to nevadí. Tak. Otočíme ho. Jo, to si tady zase ječkou z té strany. Zase. Tak je širší z téhle strany, nebo se mi to zdá. Tak. No, pojedeme dvakrát, no, pojedeme tam a zpátky. Dobrý. Přípravy na jeden. No, radši už takhle pěstuju jednu plodinu na poli, že když mi tady zůstanou ty cancoury někde a pak bych to sklidil, tak mám strach, jestli to není jako u toho sena, u té trávy, jestli se mi nezmění obsah toho zásobníku. Takže pokud to dávám dělat pracovníky, tak to radši vždycky zkontroluju. Tak. Abych se pak nedivil, že toho mám málo. Tady. Se mi to pole nějak tam rozšířuje na konci, jo. Ale jak je to tady na té dělící lince, jo, jakoby, tak oni ty pracovníci nechtějí tam jezdit dělat, to vždycky je divný, jo. No a tak něco udělaj. Ježíš Maria, zase špatně natočený kola. To je divočina. Tak. Polela. To dost široký. Nějaký tancoury zbydou. No. Jakž takž. Kurňa. To mi to tam rozšiřuje, no.
Tak já už to pojedu takhle, když on to vemu zpátky tím směrem. To. A jeden. No. Paráda. A můžu si jít lehnout, než dojede. Že jsem ještě přemýšlel, kdybych někdy spojil dvě ty pole, jestli by také na dílku, jako jo, ještě dvě ty parcely, jestli by ten kombajn jel bez přerušení, nebo jestli by zase stávkoval, jako mi to dělá takhle, že dělá jenom půlku. Musím vyzkoušet nějaký plodiny, no. Tam vzadu jsem zasadil bavlnu, ale šetřím na tu techniku, takže příštím pokračování bude sklízení bavlny. Měl bych na to našetřit, že bavlna jsem koukal, se taky pěkně pohybuje cenově. No a nikdy pak bych chtěl i tu cukrovou třtinu a budu mít úplně všechno snad. Budu mít tam teda pěkný bordel. Ježišmarja, zastav se tady někde, nevíte. Tak, otevři rovru. No. Tamhle je úplně moc malej. Tak, co je tady? Jo, je to pluh. A pojď. Ježišmarja. Tak to jsem si nenadejal dobře. A já ho objedu. Pešáka jednoho. Jinak to budu mít na dvakrát. Rozlož to. Mávko na dvakrát, ale neměl bych si jet tak objeva. No. Čpěj, se ani neskontroloval, jestli tam nemám... Jo, dobrý. Jestli tam nemám to vytváření polí, jo. By byla divočina tady. Tak. Srovnej to. A jdem. Ještě si nadějte chytrej, tak. Tak, teď už můžeme jet na ten pomak. No, to vypadá, a jo, no. Ale v rámci možností, no. Mně to nikdy moc hezky nebude dokonalý. Pěkno na křivo, ale tak. Zase, my jedeme na kvantitu, ne na kvalitu. U nás si obal šově. Jak říkali ve škole ještě za mých mladých let. Tak. Je. Tak. Provedeme otočení. Tak nevím, jak bych se točil, mít to ještě širší, čověče. Jsem koukal, že tam je, jsou ještě větší pluhy, ale takový asi nejsou pro mě. Já už mám problémy s takovejhlema chytit pak se znova do řádky vůbec. Tak, je to asi ty ráči, co mají ty další zkušenosti, třeba za rok budu říkat, to nic není, to je pohoda, ale
Zatím je to boj pro mě. Zatím je to boj. Tak, jednou tam a zpátky. No, já zatím piju kávy, už mi zase vystydne. No, už vystydla, ale tak. Nějaký kofein se tam dostane, to je hlavní. Jak já si tady najedu? Sakra práce. Já to nechám zaplý. Velmi to smykem. Tak, pojď se. Ježišmarja, kombajn, kombajn. O, prdele. Tak to ne, jo. To nepůjde v rychlosti. V rychlosti bychom zbourali všechno, co je v cestě. Tak, teď na ten pomat. No. Ježišmarja, to jsou věci. Ne, jak po 2 deci jede, jo. No, no. Tak. Já si tady podívám, jak to teda vypadá. Zložení. Čeče, to potřebuje vápno, kurňa. A ten prostředek se zvora. Jo, jo, tam je vlastně proužek, který není zvoraný. A prkínka. No, to dělal ten pracovník, ale ten si dal tam šláfen pauzu a řekl, že je hotovo. Takže snad se mi chytneme. Prdele, abych vzal nějaký strom s sebou. To by mohlo být. Tak, jedem. No, musím to dodělávat, všechny ty nedodělky, no, po těch zaměstnancích. Jako je to lepší, než to dělat sám. Oni něco udělají, to jo, ale jak vidíte, jsou nezodpovědní, no. Kvůli práce. Tam ten ještě jel asi na pivo někam. Odjel nám pryč. No a to se mi to už tady jako takhle pěkně oddělil, jo. Aby se nepřevraceli jako já. No. A to jsou ty úpravy terénu, proto já je nedělám. Že to pak takhle dopadne. Že z toho máte. Jeď, máš pásy, vole. Nehraj si na chudinku, ty je takový motor těch koní a ještě pásy a on se tím hrabe, jako kdyby to byl nějaký. No. Tak. No. Tak nemohl to udělat zaměstnanec takhle jednoduše. Prostě řekne překážka, nebo že to nejde. Já nevím, co to tam. Ne, tak prostředek je vyvápněný. Takže jenom ten kraj, no. Tak to ještě vyvápníme. A bude. Tak. Vedni. Slož si to. Tu opičárnu. Nevím, člověče, ještě jsem nekoukal. Počkej, poty. Já přesně jsem si to myslel, no. Tady se bude muset dvorat potom. Ježišmarja.
kopce. Tam jak jsem sklízel z toho pole, no. Ne, to je bavlná, ale tak já už jedu na druhý, já už jedu na jiný pole. Sakra práce. No a až mi tady ještě dvě pole přibydou, tak se tady ztratím sám, ale budu jak ty zaměstnanci. Budu pod další polem se promyslet. Jo. Já tam dám orát rovnou, protože... Ať nám to ubejvá, času je furt málo a práce mnoho. No a ať se nenudí, že jo? Doufám, že něco nezboře. Tak. Tady taky byla práce s tím, jestli to udělalo všechno. Tak rozlož se. Chvíle roští a tak vidím pak. Jak to je, to má takhle blbě. No, co zaboráme horky zbytečky, no. Tak, pojedeš sám, jo? Jaký dokončil práci, jo? Co to má znamenat teď? Tak. Neříkej, jo. No já musím tady přejet tu hranici, ona tady dřív byla. No a teď teprve bude makat. Tam jak se dělí to pole, no, to 34 a 44, jak oni tam nechtějí prostě makat. Hrozný. Tak. Teď ještě ne, ještě vápno. Tak já se rovnou... Kam já jsem tím zajel s tou vápničkou? Takhle. Ne. Tadyhle. Zkusíme. Co já mám za sebou? Pluh. Tak to ne. Musíme tady o křeslo vedle. Vápno. Výborně. Máme vápno. No co ty tady děláš? Už to vyložil. No, budeme muset zase. No, tady jsem vápnil já, ale tady by to mělo být jakž tak v pořádku. Takže já se tady projedu, on to tam na té růže. No. Pěkně zaprasil. Jo. No. Tak, jeden. Jeden. Já nevím, jestli nám to bude stačit. A nebo jestli budeme muset dělat širší. No, bude. Bere to od okraje, bere. Tak. No. Budu to muset prohodit. Ten to minule poplet. A dal jsem vápno tady do toho červeného, jsem říkal, tamhle v bílým budeš pít vápno a v červeným hnojivo. No a šel jsem tankovat, nekoukal jsem co a klik jsem na první, co mi tam naskočilo. No a samozřejmě v obráceně, no. Tak ono to nic mu nevadí, jo, ale...
jasné, jenom jsem to chtěl mít opticky rozlišení. Ale tak tady to chce. Jo, takhle od půlky to chce, jo. To je divný. Bych to tam nezvládně nějak. No ale tak to vadí, tam na jeden. Váš. Ještě i vápno, budu mít vápno. To je jedno, vápna máme dost. Vápna jsme nakoupili. Bože, na ně. Tak co ještě? A ještě kroužek. Tak, točíš se. Ahoj, točí, dobrý je to. Tak, tady to ještě pust. No. Tak co, dobrý, jo, může být. Tak, no, máme ty prdelce, ne, ale, když už jsem v tom, co, a to tam ještě projedu taky. Jo, to tam projedu, když už to máme zapřáhlý. Tady projet, hezky. Neostýchej se. Co, i ovce navápníme, ne? Ne. Jak jsou na tom? No, vlna. Vlna dobrý. Tak to počkejte. To já budu muset vyřešit. To bychom neměli peňážky. My, no, to bychom neměli peňážky. My, no. A si musí trošku pomoct. My jsme se sem nedostali s ještěrkou. Takže vlnu. No, to je, jsme protáčeli ten čas. Nám to tady hezky vyskočil. No, ježiš. Nehoda. No, tak to šoupneme ale kurňa. Rovno to tady dáme. Skladník. No, já to vždycky naházím stranou a pak říkám, až budu mít čas, tak to pak uklidím. Myslíte, že já mám čas? Mám. Tak ovci na hlavu to dáme. Tak. Já musím koupit tamhle ty Thailand, ty palety, ty velký, no. Ono to tady po těch tisíci dělá strašný burger. Ale tyhle ty, tam se vejde 6 000 a tady do těch 10 000, no. Ale co jde o to je naložit, přivést to, udělat. Nějaká je to. Jo, jo, je to hraj u sebe. No, čekám furt na nějakou dobrou cenu, ale má ta vlna. Má ta vlna se pomalu nevyplatí. Já myslel, že to bude na tom biznis. Jo, no. 1000, no. Co to je? To je. To je málo. Ale jako. Tady máme nějaký balíky, no, tady máme pár skladiny. No, kolik 18. No, těch 30 000 bavlny. 30 000 by bylo za to, no. Počkej. Já ještě tady odčíhnu to mlíko. Protože to je pro nás biznis jak bejk teďko.
Tak, to, paráda. No. Kooperaci. Ovčí, zdraví. To asi nechutnalo. Když ovčí sír jako s ním, ale mlíko ovčí, to má jednou chuť. To jsem jednou zkoušel a nejelo mi. Ale tak to my si tady čekají odvezeme. Ja. Či to rozbiješ? To zase prvůj. Myslím, se dál na to, víc. Tak, čup. Tady. Šup. Šup. No. Ne. Tady už nic mátnit nebudem. Takže já bych to viděl tak, že tady nechám odložený ten stroj. A půjdeme. Půjdeme odvést to mlíko. To je myslím teď. No. No. Jako. 15, 15, no. A ještě počkám, ona. Minule byla ta špička taková, tak jak vám to ukazuje, že to je ta potřeba. To byla cena 2000, no, to jsme prodali dobře. Já měl tady zásoby, jak od kraviček, tak tady od těch ovcí. To nás zahojilo. To mi pomohlo dost. No. Už jsem dokonce uvažoval, že ještě tady ty ovce nějaký přikoupím, ty co nesej to mlíko. Tak, připni to. Ale já si to tam připravím. Počkám, až bude lepší cena, ale budu to tam mít připravený tady k výjezdu. Máme si to takhle tady. Tady má. Tak. No, skočíme do něčeho jiného, co my jsme chtěli dělat, mi řekni. Tady jsme chtěli určitě uhnout. Si naložíme ty vambory. Nebo si aspoň najedeme. O jo, vyložíme něco. Něco vyložíme. A taky tady z naší skány provětráme. Jo, já nemám rozloženou odhazovku, no to nevadí. Ona je dlouhá. Tak. To je taky no, co tu tady děláš? A ten tady loře centimetrový kousky, no. Ale a jak viděl, že na něj koukám, tak jakože práce dokončena. No a přitom... No to jo. No to má jediný štěstí. To má tu zvedlý. Dobrý, tak to slož. No, tak to šlo dobře. No, tak to můžeme. Můžeme tady odstavit, no, tak jako nějaký drobůstky. Drobné nedokonalosti tam jsou, ale to nám nevadí. Počkej, ale tak já koukám zase na jiný pole, ale to nevadí. My jsme tady. Jo, dobrý. No, že ne, už tam nejsou ty prdelky, to je dobrý.
Tak, no to ani nic nepotřebujeme. Vápno to má, zvoravý to je. Pohnojit by to chtělo, no. A tady pak najdeme nějaký hnojení. No tak tady jsem zvědavej, tady jsem zvědavej. Tak ukáž. No, zase dokončil. Kurva, on neumí popajet ty dva kroky, no. O, ty kráso, ten jede. Ten jede. No, to je. Já jede močkáva. O, bude. O, budu. A i budou metrový ty klasy, ty já. Ale kole, jede to z něj rychle. Jo, pěkně, pěkně dělá rozpěl kluk. S trambošem, no. Tak. Takže tak na jeden pružek půl nádrže, teda jako půl cisterny. No to jsem myslel, ta močivka, že má. Ha. Kolik ní tam máme? No, jako jo, máme ještě na dvě cisterny, ale to on tak dojede nakonec a bude potom po močivce. No. Tak to bude jenom takový nějaký bonusový produkt mě asi, no. Necháme ho tady. Věc nakonec, pěkně, no. Pěkně to tam kluk bere. Nám to doplň a já ho pošlu zase z rohu. Tak. No tak jako asi jsme měli mít větší cisternu, ale já jsem nevěděl, jakou to má výtěžnost. Nějaký pohnojení a je tady pohnojeno, no jo, krásně to stmavlo, krásně to stmavlo a bude pak jak víno, víno. No, necháme to takhle a je. Málo pohnojíme. Pěkně udělaný, jo, pěkně. Člověče. Jít na báseň. Počkej, počkej, na druhou, na...
Poraž tam kombajn, kde ho nemáme odhnoje. Přiživili to poleno. Je to nějaký zázrak, ale dobrý. Tak, já myslím, že to stačí. Budeme s močkou šetřit. Koupni si. Tak. Ale odčerpáme ji ještě. Nezjistil jsem, kolik se tam to vejde, takže pro jistotu si tady ještě vytáhnu. Ale používat ji teď nebudeme. No já, tak. Já, no jo, močůvka, paráda, ta je vito. No. Dobrý je to. Tak, tady máme líto. Tak, co ty? Vylož se. No. A už se nám sypou bramburky. Paráda. No. Jdeme sklízet, jdeme. Tak si to musím oddálit. Tak co, dojdeš si reak? Šikovně, má to úzkou tu hlavu, no, ale tak to naděláme, no. Tak jedem. Lepší než to dělat ručně. No, tak teď už máme řípu, máme brambory, máme. Co to ještě budeme potřebovat? Kukuřici máme, pšenici máme. Myslím na ty prasátka, ještě řepku zasadíme, no, to je taky pravda. Ještě řepku, ať mají komplet všechno. Tak já si to navědu, sakra. Takhle, co budou. Není to dokonalé, počítač to neřídí. Ale taky se to sklidí. Hlavně, že to bude pod střechou za chvíli. Tak.
Zvedni to. Si tam blbě nechal ten nákladák. Ale tak. To mě dělá L-ko. Tak, šup. A jdem. No. Takže paráda, no. Od technika, pěkně to jede. No, je to modovaný stroj, no, že to má větší zásobník, všechno, ale dělal jsem jako na jiný mapě sklizeň s tím originál strojem a to bylo utrpení. To každý 10 cm zastavovalo a mohl jsem se tam s tím ujezdit. Furt to bylo plný. A ten požitek ze hry to spíš kazilo, no. A to je... Tak. Ještě si to párkrát projedem. A tady už se vysypu. Pane Cverli. No, už by dej mohlo. Kaž. Jo. Trefili jsme se. Na per, to do něj do ďábla. Ne. Tak. Šup. Tam je tady. Zavený, jo. Se mi prostřičkám. No. Tak nebude to lepší. No, to objedem. Brambory, brambory.
podporou. To bude. Vaši nepřátelé plány zhatí, naši vepři boube letí. To bude paráda. Tak já si tady ještě přehodím vysypávání. Tak. Ono je to asi jedno, ale já to mám rád. Tak, hlavně to nepředjet. Tak co, už si na dílku, jo. No, vysypej to tam. To je paráda, no. A sákej křeček, všechno hezky dosila. A pak máme kam šáhnout a nemusíme nic kupovat. Takže. Pevnícky moc nepotřebujeme. My jsme to prodali po cenu. Radši až pak finální výrobek. No, tak já ještě budu muset ne, ještě udělat jedno políčko na něm pěstovat řepku. Jo, veče, zapomněl, že prasátka jedí řepku. Babišárny. Tak. To tady. No. A my si půjdeme sklidit nějakou tu travku. Ne, počkej, já jsem chtěl už sázet vlastně. Ještě uno momento. Dnes se k tomu proklikám. Ty jsi chtěl co? Ty nic. Tady. Tady je náš sazeč. Ale budeme tě muset otočit. Kurňa chlape. Jež, ne tak divoce. Jestli neumíš si nadjíždět. No. A tohle už nevycoubáme, ale vadí. Teď to bude trošku až pivo. Ani tu řadu mi nechtějí osazovat, ten písíčka. Tak ji dělám sám stejně. Když mu to dám, vidíme, zatím jede. Zatím jede. Já to tady přepnu. Aby dokoupil. I hnojivo, no. A pak užit. No, on to prostě mi to tady blbě navazuje. Jo, on se tam nevytočí kvůli tomu kombajnu, do perdele. Tady tvoje kombajn pryč. Jeď. Jsou manévry na starým statku. To už by mohl zvládnout. No až tak si ještě popojedem kus. Tak, takhle. Ještě, já ještě tady prostoru jak na letiště a ještě do ničeho vrazím. To je umění řidičský. Tak. Pokračuj, pokračuj. Tady ne, taky ne. Do tím jede, do tím je to dobrý. No, tohle jsem tebe jsme chtěli taky. Tam dojedeš pro tu kukuřicu.
a uskladníš ji hezky. No je to paráda, když už je nějaká ta technika. To se to dělá jedna radost. Není to úplně nejlepší technika, co je ve hře, ale už takovou střední farmu, akorát. Tak, ale opatrně. Opatrně si nadjet. No. Jde. Špetkou do mlýna, co vytočíš to? No, hele. Chci si odřeš auto. Ne, vládnu to. Je to řidič. No. Tak, kukuruzu. Kukuruzu. A mohu se mít prasátka dobře u nás. No, ty nic nenesou mimo hnoje, takže ty jsou na maso. Budeme muset koupit na ně už pak nějaký vůz taky přepravní, jo. Takže... Ještě teda jako velikost toho vepřína, to ještě musím promyslet. Uvidím, kolik toho budeme mít všeho. Ale myslím takových 100 kousků, že bychom uživili v pohodě. Aniž bychom něco koupili, no. Tak uvidíme. Tak. Tak, si tady postav, tohle už nepotřebujeme. Taky, no a my můžeme konečně na tu trávu s naším krasavcem. Takže to je bezedný, normálně bezedný. V těch zvířatech to mizí, jako kdyby byly protržený. Já jim tam vysypu 60 tun, protočím jeden den, dva dny a mám těch 60 tun nečudu. Tak jim tam zase donesu slámu, zase pryč. Takže mě to tady vždycky akorát doroste. Já se tady takhle různě projedu, poseču hotovo. No. A zdravíme levikující obce. No již, tady mám ještě nějaký pařec, budu muset ještě do toho dodělat. Já si tam musím uhnout, jinak on mi to bude sypat do té vlečky. Kurva. Kaž, já si musím na straně. Mark je tu zvyklý to vždycky přesypávat. No, počkej, tam já nemůžu. Musíme tamhle tím směrem.
Neutop to v rybníku. Tak. Právní přepínání, jestli se proběhneš, kluku. Tak, uhneme si tady s cisternou na vodu. Či tenhle hajzlík je dost velký. Tak. No ale co vody vypili, no? 3%, nic moc. Nic moc nevypili, tak to se doplníme. To je paráda, tady ten hydrant na rohu, to jsem vymyslel dobře. Nemusí nikam daleko, udělá 2-3 kroky a je vymalováno a je doplněno. Tak, já se ještě podívám na ceny, jestli není něco zajímavého. Jo, tady to jde nahoru. Jo, plant ale furt vede, takže se mi neprodáme nic. Přádelna, no 1100, je to málo. Já bych chtěl tak 1500. Já si tam musím nastavit ty hlídače ceny, mám takový programek. Co když to bude na maximum, tak to ukáže, no. Ječmen šel pěkně, no. Ale nemáme nikde takový ten modrý ten, že by o něco byl zájem. No. Takový ten vysoká poptávka, že jo, se to mi říká. Tak to tady nemáme nějak. Tak počkej, kurňa. Má to problém s Raidem trošku, já nevím, jestli jsem si nainstaloval mod na to řízení, že to tam blokuje to realistický, anebo jestli jsem koupil špatný valník. Ale občas mám dojem. Ještě kousek. Jo. Tak, hele, naperím, co se do nich vejde. No, hele, asi 70 tun. No, ve, tak 35 tun, pěkně oni tam schramstli, no. Volky jedny naše. Tak, sláma. No, tak ty už jim chvíjám slámu. Nemají. Tak ti dáme, ale tady já nic pole nemá to, jo. Za nula. Že jo, nemáte žádný pole, co byste chtěli, jo. Tak. Tak, mačkni ho. A jedem. Jedem, jedem. Už zase stojím v cestě. A nic, budeme to holit tady v tu stranu tedy. No, no, škoda, že to neseká jako do... Že to neseká i ty rostlinky jako... Jako to dělá klasická sekačka, no, že to tady tam zůstanou. No, koukám, tamhle z té strany už jsem asi jezdil, tam je to nějaký ukousaný. A už máme to, no. Plnej. Tak, odvezeme to domů. A tak já to obědu, no. Takže se psalo, že to má překážku, ne přepážku. No. Tady jsou ty pozemky dost křivý. Chtěl jsem tady koupit na pole něco, no, ale... Už jsem koupil dvě pole, jen tak, jakože jsem opticky říkal, to bude dobrý. No a jsem se tam šel pak podívat, no to bylo tak křivý, že jsem je zase obratem prodal. Takže...
Nejlepší je se tam dojít a projít si v plochu, než si to člověk koupí. Jako tady je to jedno, on to prodá za stejnou cenu, co to koupil. Ale jako... No, tady nám lesej mizí už. Přibrzdi si. No a teď si musím nadjet s velkým obloukem, on neumí ostrý oblouky. No tak. Crash. Ježiš. No ani nevím, kolik tam mám. Tak. To tam. No. Podíváme se, kolik toho mám, kolikrát budu muset tam jít. Než to se zaplním. Že jako čerstvou trávou my stihneme zásoby ty ovce a ty krávy, ale slámu, co si tady vyrábím. Ale já se podívám. Podívám se tady. Jak to bylo to zkrátka? CTLG. Tady sušička. Otevřít menu. Jo, tak. Úroveň naplnění. No ale já už ho budu mít plný, kamarády. Tak to jo. Tak to já to jenom převezu. No já jsem to tam vozil, vlastně neodvážil, doplňoval jsem jenom, co bylo potřeba, no. No, to je paráda. Já myslel, že jsem tak na půlce. Tak to jo. Tak to zase není tak hrozný. Tak to jsem teda tady mohl provozit, lopečky, lopečky, nějaký vodný. To je malinký, to by se ujezdil. A tady doplň vodičku. To nejde, to je paráda. Ajle, to je jakž takž na hranici té použitelnosti. Tam bych nejezdil stokrát. No. Počkej, jak jsou na tom ty kravky s tím senem. Ne, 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 no, mám nějaký chloupek, tak. Ale to budeme tady vozit do sila do našeho. Tak si uděláme pár přejezdů. Kolik pak to máme? 11 hodin, no. Až budu taky brzo konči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 č
Ticho, budem. Nevím, jestli jsi tam taky vešel, jestli jsi tam dal tu sekačku a cestě. Jaký šikovnej je. Tak, na bjouru. Tak, já jedem. A per to tam. Jo. No. Ať to nebrzdíme, ať to může pracovat. A... No jo, no, furt je co dělat, furt. Ale je to zábava. Je to zábava. To kdybych měl čas, tak ještě slepičky a koně. Ale to bych pod nějaký produkty odstavoval a převážel a uvidím. Tak. No.
užijeme si to. No a ještě uvažuji nad tím fermentačním silem, abych nemusel dělat ty balíky na siláž. Abych to jenom tam takhle nasypal. Tráva se no sláma. Ono mi to namíchalo ty dávky. No uvidím. Uvidím. Kvůli té krmné dávce bych to nemusel dělat v tom malinko jedláku. Tak možná. Možná pořídíme nějaký toto silo, nebo buď tu míchací silážní jámu, nebo dělají takový stroj na míchání, který funguje obdobně, ale uvidíme. Tak, párkrát se projedeme. Tak na věc. A ještě to taky valíš tam. Tam se najíždět plný rychlosti a pak se diví, že tam netrefíš. Tak, na věc hezky. A... Dobrý, bude to, bude to. No jo. No. A počkej, dáme jim zucnout ještě i seno trochu, aby jsme to doplnili. Ať to pustím z hlavy kravičky už. Trávu dostali, seno dostanou. Pak jim ukvedlám nějakou tu dávku. A myslím, že se u nás mají. No, tak ale tak už mají plno. Paráda. Tak jim uložíme. Co se tam chytnul? Zase najel kolem na nějaký rantu. Kravky máme obhospodařený. No. Já se tamhle musím vrhnout na pole, na slámu, na balíkovat. Pak tady dovorat ty brambory. Pak ještě nějakou čerstvou trávu dělat. No, jako. Budu toho mít ještě dost. Ale to už jsou takové věci, co vás člověk už nechce otravovat tím, jo? Nic novýho se nedozvíte tady už, no. Ale tak jako pokračujeme, no. Pomalu se budeme rozšiřovat. Jsem zvědavý ty skleníky, no, kolik nesou, kolik to hodí. Já jsem si to měl nějak zapsat, o kolik nám to navýší náš rozpočet. Objedem. Ještě jednu převezem. Se vrhnu na ty balíky. Aby pole neleželo ladem, aby se mohlo už připravovat na další sadbu zase. Tak.
No jsem rád za tu techniku, no. Je to velký pomocník. Než ty sekačky malinkatý, to byl děs a běs. V začátku dobrý, ale jak to člověk začal pak ve velkým rozjíždět ty různý chovy, tak to bych se ujezdil. Takhle je to takový aspoň trošku zautomatizovaný, no. Tím, co jinak je to samá ruční práce. No, popařezuje. Ještě jsme občas někde něco nechali, no, nějaký. Všechno jsme nevyklůčili. Tak. Silnice jsme zrušili, protože sklízíme trávu místo toho. Vždycky si tady protáhneme cestičku jenom sekačkou, když to doroste. O jo. Tak. Káva nějaké zabírá se, nějaký ospalej. Dneska tomu moc nedám. No, zítra asi stream nebude. No, ale v pátek bude určitě. V pátek zase budeme farmařit. Já to asi zapnu i zítra, ale jako nebudu vysílat asi. Uvidím ještě. Tak to budou takové rutiny. No. Kdybych stihnul ten vepřín, tak vám ho ukážu. Uvidíme. Uvidíme, no. Ale asi až pátek. Ať máme nějaký překvapení. A ono to bude taky tak akorát. Než něco vyberu, něco postavím, než se to všechno udělá. Je to náročný, no. Tak, co já jsem to chtěl? Tady ne, tady ne. Máme nějakou techniku tam vůbec? Těch balíků nemáme. Ale tak já to tady odepnu. Teď nebudeš sázet brambory. Dokončil práci, tak se pojďme podívat, co nám dokončil. Pojďme se podívat, jak mu to šlo. Kdo nám skončil? Jo, kdo nám skončil teď? Tohle je čípo, Leo, že ho nechce osazovat. To je hrozný, no, tak pokračuj. Jo. A takhle je to furt. Tady jsme. Tak jeden. Musíme je zaúkolovat, jako. Nestíhám, nestačí. Vůbec nic nestačí. Jak to zpívala ta rapová skupina. Jo, to byly časy. Tak. Pak máme tu baličku. Tam to je taky jak v rakovišti. Tak. Vidíme, jestli v tom je seno. Či není seno. Máš, připoj to. Sláma, teda, no.
blbnu už. Únava materiálu. Jo, na 4000 je to nastavený. Takže jeden. No to bude zase balíku, to bude balíku. Zase budem prýmaný. Tak. Takže šup, šup. A jedem. Ura, na ně. Vypneme si schválně počítadlo. Taž. Jo. No, to je mama. Musím. To jsou zase ty addony, co jsem odinstalovával. Vadí. Já už jsem musel nějaký módy odebrat. Už jsem jich tam měl zase plno. Tak, ale nikdy nevím, co to udělá. Až mi jednou zmiznou traktory, tak bude, že jsem odebral mod. Všechno je možný. Tak. Ale zvykne si člověk na ty modované věci, no. Hrát to s čistou vanilou, kdy nic není, to... To teda je survival pak. Takhle s těma modovanýma, kdy je výběr i těch levnějších variant a tak, to je zajímavý pro mě, to mě baví, jakože je tam ta možnost něco si vyzkoušet novýho a tak. To je jako... A hlavně je to zvyk už z jiných her z téhle moderní doby, no. Že už se dneska móduje všechno na tělo. No je to každýho hra, že jo, jak to hraje a co od toho očekává, no. A to, kdo to hraje jako realisticky a má tam zaplý ty módy na ten realismus, no po těžkoště, to jsou borci. To jsou borci, to teda... A to musí být zkušený hráči nebo mít praxi jako přímo s tím ze zemědělstvím, protože tam jsou věci, koukal jsem na to, ty realistický módy, no. Říkám, tam já se dostanu až někdy po roce hraní, nebo ještě díl. Zatím na to nemám, zatím jsem furt začáteční. No ale baví mě to, baví. Víc, já mám stovky her a vždycky říkám, co bych si zapnul, říkám, ten farming, člověče, to má něco do sebe, to je zase něco po dlouhý době, co mě baví. To budou zase stovky a tisíce hodin, tady koukám. Když jsem koukal, co je různých map a že se furt ještě na to vyvíjí, že ještě lidi to furt podporujou, i když je venku už ta 22, tak na tu 19 se ještě furt něco dělá. Tak jako paráda. Paráda. No ale tak já musím jí dát na druhý pole. Ale... A, tak ať si Betty odpočine, my tady musíme dodělat balíky. Doděláme balíky. Sesbíráme balíky. A zase další. No, ať máme slámu. No, tím ta spotřeba té slámy není tak velká, takže máme přebytky, což je jenom dobře. No, do toho vepřína a do toho tam bude taky potřeba pěkných pár, takže... Jsem spokojený, že to je takhle, to funguje. To je dobré. Tak, vypadá mě, jak mi tady tu slámu nevykydáš.
Nevím, jak se jí pak zbavit. Museli mě přemalovávat pravou terénu. No jo. A to dobrý, ale. No. Už se to jakž tak čím. A. Tři řádky, no, ráda. Tady dojedu. No, ne. Pěkně to sbírá, pěkně. No. Tady nám to prokouklo, trošku jsem to tam pročistil od lesa, takže už tam můžou jezdit bez obav ty naše pracovníci. Od tady ještě přemýšlím, jestli bych neměl postavit tu pilu, že bych to nějak zpracovával to dřevo, zatím ho jenom prodávám ty klády, no ale myslím, že bych z toho něco vyráběl, ale čo, či co? No, musím si to všechno promyslet, no. Ale možnosti tu jsou, to rozhodně. Tak. Takže takhle dobré. Já tady už zastavím. Tak, odpočinci. Bylo už to prd. Oh, jo. Takže přátelé, já vám všem děkuju, co jste se dokoukali až sem. Díky za followy, za lajky a těším se na vás zase u příští epizody. Mějte se pěkně a ahoj, ahoj.